hodně, hodně bystrý. Zeptám se vás na mátku, na některou otázku, ale ještě předtím se vám zeptám. S čím sám osobně jste měl největší problém? Kde jste si musel nějakým způsobem pomoci? Neznal jste nějaký termín, kdo vám poradil? První otázku máš správně. Můj příklad jsem měl John. Homsa patří, Homsa a Fajka, výborně. Vidím na Baker Street, to jste měli všichni správně. Studie Charlotte je správná odpověď, když to byla těžká otázka. Hej, výborná. Nyní poslední část. Nad naší školou má patronaci britská královna Viktorie. Víš, jak se má škola, když se potká s královnou? Skutečně. To určitě. A když řeknou tvoje jméno, tak se dělá takzvaná poklona. Víš, jak se dělá dánská poklona? Skříží se nohy a trošičku se pokrčí. Můžeme? Tak, a trošičku pohne hlavu. Ano. Do háje, já se nikdo nepočím. Královna ti podá ruku. Důkaz seznámení. Nesmíš ji podat první. Ano. Vždycky královna. A ty ji přijímáš. Díváš se do očí. Tak je správně. Výborně. A věřím, že ji přivítáte s veškerou úctou. Večer ještě proběhne seznamovací večírek s táborovým ohněm. A protože od detektivů je vyžadována také odvaha, tak dojde i na stezku odvahy. Dneska večer stezka odvahy. Pozor, má dvě úrovně. Jednu jemnější a jednu drsnější. Myslím, během táboráku můžete zatím vybrat, na kterou si troufnete. Je to za peníze? Není to za peníze. To je no, nevím. Tome, drsnější. Kam bude, o tom se vy se bojíš? A nyní mám už pocit, že snad už vidím přicházet její veličenstvo královnu, ale prosím o klid. Dámy a pánové, přichází její veličenstvo královna Viktorie. Já pěkně prosím. Já nemám cedulku, já mám na ní. Krajde, má vzdělku. Cedulku ukázat. Ukázat cedulku, ukáž mi cedulku takhle. Výborně. Tak já vás tam takhle druhou stranu. Výborně. Super. Ukažte. Výborně, jsi tam. Je to ostrov. Jsi tam. Taky jsi tam, Eliško, ukaž mi cedulku, druhou stranu. Výborně. Tebe tam taky vemu, počkej. Elkry, jsi tam. Počkej. Super, ty tam jsi celý. Ještělku.
Výborně. Nemáš průkaz oči? Ne. Seš tam? Tak šup, ukáz. Ať vás máme všechny zdokumentovaný, tebe taky, tebe taky, tebe. Co máš výrazněný? Tak aspoň to, tak dobrý. Seš tam bez toho? Všichni jsme výrazněný. Jenom ty oči. Šup, ukázat cedulky. Ne. Já jsem byla. Jelej a přespáň. Víte, to je hrůzný. Já tam mám zase u každý, Majdo. Počkej, Ani, mám tě tam. Na detektivní škole Buchovina. Aninko, no, mám tě tam. Ještě stělku do pusy. Mluví její veličenstvo. Takže já vám všem přeju hodně úspěchů. Ať to zvládnete, ať na vás profesoři nejsou přísní, ať nikdo nemusí naši školu předčasně opustit, ať máme hodně nových detektivů, schopných, aspoň z poloviny tak schopných, jako tady Sherlock nebo tady Dr. Watson. Ráda bych vás pozvala na zítra po obědě do anglického klubu, vás pohostí a to na můj účet. Pištělku do pusy. A budeme se snažit, abychom vaši schovývavost vydrželi a abychom znalostí skutečně nabili. No však já si to přijdu zkontrolovat, já se tady ještě ukážu, nevidíte mě naposled, takže snažit se, učit se, a já na to budu dohlížet. Výborně. Počkej. Elis tam necháme, jo? Elis, necháme tam Elis. Už není A, dívej, už není A. Nevadí? Elis je dobrý. A nebo tady dolů můžeš. Kterou jsi to chtěla, tady tu modrou, tuto? Tak a ještě si to nějak ozdob, ne? Nechceš tam někomu tady odsud? Myšáku, takhle. Když tak dejte si to fakt na ten štítek. Adi, nenalepíme spíš, třeba že byste nalepili štítek sem a tady napsali Adélka taky. Čau ještě můžou být teda. Aut a z motorek. Prostě gungol. Pak je Bertilionář. To už je tak většinou na kriminálce. Las Vegas. Oni vás dofotěj, změří. Jo, tam to. Nikolko. Fotky, jak se vždycky máš tak na boku a na druhém. Nechaj Sherlocka, Niky. Ale k tomu ještě poznačí. Poznačí. Co k tomu můžou to poznačit o tobě? Velikost. Já nevím, jaký zločin jsi dělal. Kluci, běžte se zapojit, čup. Výška, no, váha. No, přesně. Já jsem zapojil. Pohlaví. Nevím, barva očí, vlasů. Nohy. Velikost zubů. Jestli kulháš, jestli šilháš. Obvod hlavy. Aby ho každý hnedka poznal, má hlavu. Velikost obvodu hlavy. Jizvy. Taková jizva je přes obvod. Mateřské znamínko. A poslední věda. Znamínka. Kriminalistická je odorologie. Odorologie. Tak to taky nevím, co je. Ještě horší nás odor. Odér. Odér. Taková na odér. Česky řečeno smradologie. Hezky teda. Odérologie. Je pachová taková. Že to jsou pachy. Čího prší jsou to jako? Pachy, jednak pachatele, protože každý člověk smrdí trošičku jinak a ten pes ho dokáže rozeznat bezpečně. Ale můžou to být třeba... A co když se nám uvědomí jako někdo jiný? Může to být třeba po jídle, po alkoholu, po kouření. Je, já mám taky. Číslo. Ale pohybujte se velmi, velmi obezřetně. Kousíček zrcadla na šutrácu. To je plína. A krásný krás a my jsme tak po sebe zvůli. Plína? Jo, tam je plína. Plína? Jo. Aha, plína. Přesto však se svým přítelem Watsonem nesouhlasím. Víte proč? To je lepší. Protože tady v lese se nesmí kouřit. Ne, protože pokud by tady byl, tak tady najdeme i stopy popela od té cigaret. On by si musel oklepávat.
A kouřil cestou, to znamená... Zobočil on vykouřenou cigaretu. Kouřil cestou. Odhodil ten nedopalek až později. Jakože třeba jsem tak přišel a... Přišel a už jsem měl vykouřenou. Ale můžeme jít do dalšího sektoru? Můžeme jít do dalšího sektoru. Tady jsem krás. Veličenstvo královna. Zdravím vás. Přišla jsem se na vás také podívat. Vaše druhá polovina dobře pracuje. Jste se měla velkou radost, tak jsem se přišla podívat, co vy se učíte. Zrovna teď. Hledáme stopy. Hledáte stopy, aha. A už jste nějaký našli? Jo. Tak to jste šikovní. 17 stop. A je Lukáš nějakou našel? Pamatuju si dobře jméno? Jseš Lukáš, jo? Já mám dobrou paměť. I tady Martina si pamatuju. Jo, tohle. No, tak to jsem si jenom trošku spletla, vy jste si takový trošku podobný. Takže... A říkala, že teď kam máme jít? Pak jít kam? Pak, že pro nás asi přijde. Já nevím. Do toho paláce. Řekni, co jsi řekla. Tak to řekni tak, jak jste říkala. Tak ti někdo zavolejte ještě. Já! Kačka, ty už telefonovala, nějak to nepochopil. Tak jinej. Vaše majestí se říkala. Vaše majestátu. Vaše veličenství. Vy jste nám volala a říkala. To je uctivost. Mraveniště, tady mraveniště. Teď si nejsem jistá, jestli... Půjde jsem mraveniště. ...tam bylo volno. Víte co, já tam zavolám, já to domluvím. Takže vydržte. To máte cvičený a i mravence. Můžu zavolat já? Ne, máte tady paní královno mraveniště. Ale zaplatíš to potom. Kde? Dívejte, tady. Kde to stoplo? Já si to musím taky vzal. Musím klid. Paní královno, ticho. Haló, je tam prosím anglický klub? Tak, já tady královna Viktorie, volám z královského paláce a mám tady skupinku detektivů a ráda bych je pozvala do anglického klubu. Takže prosím, kdybyste mohli připravit stůl a nějakou hostinu, prosím, na úrovni, protože jsou to sami krásný, vznešený lady a syrové. A mladí pánové. Ne, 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 sýry. Se tam dobře mají. Sýry. Sýrové. Všechno je pro nás přichystané, takže můžeme se vydat. Jsme mraveni, že jo. Prosím, podívej se. Tak potřebovala bych... Co to má Eli na krku? Čuká. Krásný, že? Jaký to je? Růžový? Zelený? Modrý? Měl práci, to nevypadá, že bych zde měl ještě práci. To už bude pro kolegy Havrany. A co to je? Výhra ve sportce. Ale.
Vyhrál ve skorice peníze a ten ano, ho ale vraťte zpátky potom. Bro, ale tady dedukce. Ano. Tady jsou stopy. Na hlas. Zopakuj to. Pozor, Verčo, stopy. O tu výhru. Je to možné, ale co je to přesně toto? Výhra ve skorice. No, číslo, já bych to nečet od prostředka, ale od začátku. United. Tady je to asi do, asi se půjčil v bance. No. Půjčil se v bance. Já myslím, když to přečtete, je tam nějaký Sherlock příjem z výhry v loterii. Sherlock Holmes? Jo, on mu spadl a on ho... Ne, on ho tady... Pozor, tady je stopa. Pozor, tady je stopa. Stopa. Tak pozor, stopy tady. Ještě jedna stopa. Teď je o to, kdo koho ví. Proč? To bylo tak. Kuk nebo Hanka. Ale tady jsou dvě stopy. Jedna tady a jedna... Pane vedoucí, jak jste na tom? Tady má každý tam zapsaný láska. Láska z první. Tady dám tady další stopy. No, tak a co to znamená tady? Stejně tady nic nebudem dělat. No on nevodcem, Milda nejde. Sherlock. Ale stejně tam jdou vaši. Milda se s tou výuče odorovou. Ne, ale on fakt konečně nějak zaběhne po to. Jo, a jednu chvíli tam byl u mě, jak jsem tam byl. He, to možná bude ono pro od Batiny, protože Milda hledá koněho, ne? A jdou vaši stojí. Dobře, že nepočítalo. Ne? Tak stihli dvě, tak jsem si mohl jednou. Já jsem to sam už položil! Tak jste vedle. Myslím, že to mělo být taky na bodu. Tady, jednička vedle toho, to bylo špatně. Mohli až někdy dole to bylo. Někteří se učili, oni nevěděli, někteří to mají. Chce někdo půjčit moji lupu? Já. Stopy. Dá čísla. Ještě jednu. Mírky. Byla teďka spíš uloupena ta lupa. Tak máte označeno. Bylo by vhodné, aby si zapisovatelé značili všechny drobnosti a detaily. Ještě jednou. Co je, pojď? Krabicu s penězma, protože vyhrál ve sportce. Jste si kračil. Milion chodil. To je dost. Přišel do ní chlap a předal mu peníze. A teďka, on když tak přes ten les šel, že jo, a ten někdo tam seděl na tom klacíku, nebo co to tam bylo, pařezu, no a kouřil. A teďka tam byl jeden klacík, poměrně velký, který byl od krve. A byl tam muž, taky poměrně velký, který byl od krve. Byly tam obrousky, kusy textilu, které byly od krve. Přátelé, po dnešním dni já budu mluvit, jasný? Po dnešním dni máte splněnou jednu vyučovací hodinu a to sledování místa činu. Prospěli jste všichni a za dnešní splněný úkol si odnášíte odměnu finanční, jak jsem slíbil, ve výši 2 liber, které můžete využít zítra v klubu, nebo si našetřit třeba případně na, o den později třeba na další, pokud zvládnete další jen výuku. Teď ještě po nástupu se sejdeme, bylo po dešti, je po dešti, máme mokré hřiště, sejdeme se uvnitř v jídelně. A určitě se všichni těšíte na to, jak jste si poradili s těma příběhama, jak si s tím poradili i ostatní, ty příběhy ze stopařské detektivky, takže si to přečteme, porovnáme si ty jednotlivé oddíly a porovnáme si i to s originálem, jak to měli vlastně autoři namyšlení. Jak jste se dalece trefili, nebo jak jste byli blízko k tomu cíli, to uvidíte sami. Opravdu zajímavé. Ale
tam nesíme pro poli, služební nadšení, nestačí vrčení, a potom volám, nezdraví se pak dělá, a dlouho nocí a dů. Nelepku zapál si lůd, a začíná hol se hrát, a záhy záhady půl. Dobre, my třeba bodnici znamená. Zdením doktorem Watsonem, až to pětá se vej, Čeroku zapál si lůd, Čeroku na kytaru hrej. Muž kouřil a čekal na oběd. Tady na oběd. To teda jo. Oběd nesla výhru cca 1 000 000 liber. Muž měl nůž. A došlo k boji. Oběd se bránila s klackem. Nakonec prohrála. Vrah si utřel krev do kapesníku. Zmocnil se lupu a otáhl oběť konečně do lesa. Cestou se oběti rozedralo oblečení. Vrah byl vysoký a pravděpodobně při těle. Závorka tlustý. Spěchal, aby ho nikdo neviděl, ale byl nešikovný. Nebyl to žádný profesionál, byl to amatér. Podle přísloví příležitost dělá zloděje. Oběť se chlubila výhrou. Oběť lze identifikovat podle bankovního účtu. Vrah nám zanechal i pro identifikaci nůž, cigarety, zápalky, otisky prstů na noži, krev na klacku a na ubrousku. Můžeme poznat DNA. Jak si ten příběh představují Šernoci? Tak. Dvě. Přeškrtnutí. Tři osoby vyhrály v loterii. Další variant. Jeden Čech, v závodce České sirky, čekal v lese na výhru. Francouz plus Polák vezli výhru z loterie 1 000 000 liber v krabici od pici. Došlo k zápasu o peníze, které vyhráli. Jeden ozbrojen nožem, ostatní dva bodl a zranil nebo zabil. Poté vzal v rychlosti peníze a okradl výherce a utekl. Některé bankovky mu v rychlosti vypadaly z kapsy, do které si bankovky dal. Takže ten děj měl být tak, že minulý týden vyhrál jakýsi Evžen Houfnička ve sportce 1 000 000 liber. Když to zjistil, tak samozřejmě měl radost, jako by měl asi každý. No a šel to trochu oslavit tím, že šel do hospody. No a v trošku podnapilém stavu prozradil svoje nově nabité jmění. Jeden z jeho kamarádů mu to samozřejmě záviděl. A tak se Evžena dostal, kdy a kudy si půjde peníze uložit do banky. Ten den se Evžen vydal na cestu lesem a peníze si nesl sebou v krabici od buchet z cukrárny. Ten jeho kamarád si mezi tím vyhlédl místo, kde na Evžena čekal a chtěl ho okrást. Protože jeho čekání bylo moc dlouhé, tak si mezi tím pokuřoval, až vykouřil celou krabičku cigaret. Jakmile Evžena uviděl, schoval se a v ten pravý čas po něm skočil. Poté následovala dlouhá bitka, ve které naštěstí nikdo nezahynul. Bohužel byl ale Evžen hodně zraněn. Měl tržné rány od nože a rozbitý nos a taky zlomenou ruku. Také mu kamarád bohužel odcizil všechny peníze, které si sebou teda nesl. Evžena po cestě zpět naštěstí našli nějací lidé, kteří ho odvezli na Scotland Yard, kde to nahlásil. Proto nám volal inspektor Gregson, že potřebuje pomoct.
Poplach! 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 Stáváme! Žižník, žižbeno! Poky! Poplach! Stáváme, ole! Tam není nic vidět. Pravděpodobně ho někdo ukradl. To je to. Já tak šup, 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 šup. Pro Sherlocka. Pro Sherlocka, dobře, nápad. Co když je tam? Kde Sherlock, kde Sherlock? Kde je Sherlock? Natálku. Kde je Sherlocka? Běž ty najít Sherlocka, na stanici. Na stanici. Tak šup, šup, všichni! Jdem pro Sherlocka. Probuďte je! Vyšetřuju! Vyšetřuju! Sherlock spí! Vypracuje! Šup, šup, ještě ho zbudit honem! Kravodaj nevyspečí! Ještě jim pomoct, buďte je. Ano. Máme problém. Mám si snad brát s sebou svou doktorskou brašnu. Já začnu. Ano. Jdeme. Počkejte na ostatní. Tomu nikdo neuvěří. Tolik svědků máme. Nehle, já jsem další nic neprovedla. Tady se mi hrabala. Tady, ne, tady. Já jsem tam jenom dávala vyprané a počištěné oblečení. Pojďte blíž, Sherlocku, pojďte. Tady jsem měla zákusek, vidíte to. Není tu, jo. Víno, vidíte, víno. Zákusek nedělá vašemu veličenstvu dobře. Ne, ne, květiny. Co jste podnikli? My jsme hledali. Ano, Šperk. A co se ztratilo? Víte, co se ztratilo? Nebudete tomu věřit. Tomu neuvěříte. Ten můj vzácný šperk. Nikdo nevěděl, jak je vzácný. Já jsem se tím nechlubila, protože on je strašně vzácný. Tady jsem ho vždycky nosila. Viděla jste mě přece. Tady. Podívejte se, tady. Lupus, ano, podívejte se. Tady byl vždycky. Sherlocku, také se mohu podívat. Jak vypadá. Já chodím vždycky tady. Tady chodím vzadu, jo. A nevím, co nosí vaše veličenstvo na krku. Není, prostě není. No, není. Opravdu není, jako. Když stojím před vaším veličenstvem, stojím s hlavou skloněnou. A když sedím, když stojím vzadu, tak nevidím dopředu. No, není tam. Pořiďte důkazy. Není tam prostě. Není to možný. A ona ne, to byla. Já nic, já jsem jenom chystala lože pro vaši výsos. Ne, já jsem přišla a ona tady se hrabala. Jako proč tady se zhrabala? Tam jsem dávala vyčištěné šaty. Proč ten telefon je takovej nakřivo? To už jsem vám vysvětlila, já, to nevím. Ne, Sherlocku, navrhněte něco. Já bych navrhoval, zavoláme Scotland Yard. Ona je proti, ale já jsem pro. Zavolejte, pojďte. Já jsem opravdu nic neprovedla. Čas královno, v tomto bordelu bych je nežil, ale vůbec ne. Ne, opravdu, pojďte dovnitř, protože to se nemůže nechat jednak, to se musí vyšetřit. Vy prosím, nevstupujte. Zde budu zajišťovat místo činu. Zůstaňte, Sherlock to vyřeší, já mu věřím. Nic neprovedla. Ticho, Sherlock. Si vysvětlíme až. Před Scotland Yardem. Já vím. To pil? Já zajišťuji momentálně, ale nevyšetřuji. Tady byl, ale opravdu, tady byl. To není možné.
možný, vaše vyčistí? Fakt, věřte mi, tady byl, tady jsem ho nosila, tady. No to by mě zajímalo, když tvrdíte, že bez něho nechodíte. Mač, mač, Sherlock má slovo. Sherlocku? Nebude tam ten náš... Sherlocku, nezbudili jsme vás? Vychydralý kamarád Lestrát? Ale ano, zbudili. To se strašně omlouváme, ale to byla opravdu výjimečná situace. To prostě nešlo to jinak, nešlo. Nevzbudili, my jsme pracovali v klubu. Vy jste byli v klubu, ale já jsem také byla v klubu, ale přijdu domů, prostě takhle přijdu, já vám to ukážu jako jo, takhle přijdu a tady prostě ta šperkovnice takhle otevřená a šperk, můj šperk jako jo, můj šperk, nikde a ta tady byla. Ne, ne. Byla tady a já takhle, jsem tady já to ukážu, já to ukážu. Ale jsem postel. Ne, takhle se taky hrabala jo, prostě takhle. To není pravda, vaše výsosti. Já přijdu a říkám, co děláš? Já tady stelu, já taká, jo, ve šperkovnici stelete, jo. Vaše výzusti ve vašem věku. Ale já jsem se snažila. Neměla tolik rozžilovat? Ale já... Mohlo by vás... Já jsem se snažila tady uklidit, štrnou. Protože jsem se vrátila a byl tady ten strašný nepořádek. A už volá. Ta je ještě mladá, ta ještě může. Co můžu? Zvat jak hyena. Mě tady zvadnou, jako počkej se, takhle nahlídněte, jako, nechoďte blíž, ale nahlídněte, jo, ty kytky, jako, oni tady uvadnou, jako, kvůli něj. Opravdu, ale jenom nahlídněte. Vy jste mi to zakázala. Ne, prosím, já se nerozumím, já chci zavolat inspektora, ale neslyším vlastní slovo. Prosím, říkala, že oprašuje mou lišku. Denně. Liši leče, jo, oprašuje, prej, jo. Mohl bych vás jménem vaší jasnosti, prosím. Jasnosti vaší obrozy. No já to zkusím, ale já jsem prostě, já jsem rozčila, já se nedokážu. Já jsem maličko opitý, držte hobo! Halo, jste Holmes. Prosím, mohli byste přijet do Kensingtonského paláce, stal se to zřejmě nějaký trestný čin. Ne, ano. Určitě. Kdo má dneska službu, je tam Gregson nebo Lestrát? Lestrát, no to nevadí. Ať přijede. Ale já jsem to vážně dělala. Ano, budeme ho čekat. Přijďte co nejrychleji. Čeká. To a desátý chybí, jako. Řekněte mu, že desátý šperk chybí. Desátý chybí prý. Už jede. Ani ten, jako jo. Jede. Ano, já tady někdo fotoaparáty? Ano, ano. Ano. Se místo. No ještě, že jede. Už jede. Jíždí z Skotland, já? Vaše veličenstvo, slitujte se, já jsem to vážně neudělala. Tady ten prsten. I to chvíli jsme v Skotlandě. Já jsem dobrý večer. Dobrý večer, inspektor. Inspektor Lestrát ze Scotland Yardu. Pikolíku, podrž mi můj stroj. Co se tady děje? Sherlocku už přijel? Inspektore, jsme rádi, že... Vaše veličenstvo, jsem rád, pane profesore, dobrý den, rád vás zase vidím. Já vás také, dobrý den, pane doktore. Já vás také. Pojď sem. Dámy a pánové, tohle to je inspektor Lestrát, jeden z mých... Děkuji vám. ...nadějných žáků. Dobrý večer. No. Alespoň v tělesné zdatnosti byl velmi dobrý. Tak, je to vidět. Sherlocku, co se zde děje? Došlo zřejmě k trestnému činu. Královna tvrdí... Zřejmě! Královna tvrdí, že se ztratil vzácný šperk. Ano, tvrdím to. Jsem si úplně jistá. Tady a jsem ho nosila. Máme podezřenou. Vaše veličenstvo... Já fakt nic, já jsem fakt nic můžete se podívat, že tam není. Můžete se podívat. Rekonstrukci vám ukážu. Vaše veličenstvo, já bych si dovolil v rámci vyšetřování dále neničit potřebné možné stopy na místě činu. Ano, ať je neničí. Ona by je chtěla zamaskovat. A dovolil bych si navrhnout zatčení vaší služebné. Ano. S tím, že budeme pokračovat ve vyšetřování ráno. Důkazu máme dost, ano, odveďte si ju. Tak, kdyby se ten šperk ztratil, tak ho přece o mě musíte najít. Ano, prohledám. Prosím vás, uklidněte se obě.
Vy nevíte, jak byl vzácný. Vy vůbec nevíte nic, jako. Já... Kdybyste věděli, jak byl vzácný, jak byste k tomu přistupoval? Já k tomu přistupuji naprosto profesionálně, paní jeho veličenstvo. Tak. Tak, začínám vám trošku věřit. Začínám se sklidňovat, ale pořád jsem si úplně jistá, že ona je vina. Ona znovu je vina. Bych si dovolil navrhnout následující postup. Pane doktore, mohl bych vás požádat o drobnější pomoc? Ano, zabezpečte to, ano. Ona by mohla zničit důkaz, ona je totiž všeho schopná, všeho schopná. Nebojte se. Nějaký pátek pracují, víte, jak pracují. Protože ani já ju nemám. To přece nemyslíte vážně, já nemůžu ztratit toto místo. To teda si píše ho ztratíš. Tak si to neste sama, to suvěra, jak to máte dělat. V žádném případě. Chytni to. Ne, řekla jste, že už vás nepracuju. Tak si to neste sama. Legitimujte se. Ano, už jenom za vaše chování vůči královně. Ano, za vaše chování. Zasloužíte. Vy mě propustila. Ano, zasloužíte. Vaše pracovní problémy ano, mě vážně nezajímají. Ano, vaše pracovní problémy mě nezajímají. My úplně sympatizujeme. Kde má chudý lid zastání? Kde já má chudý lid zastání? Ne. Ve veličenstvu. Helen Makepeaceová. Mlčte. Jak by se, já vlastně ani nevím, jak by se jmenujete. Zatýkám vás pro podezření. Ano, správně. Důvodné podezření. Ano, důvodné, ano, důvodné. Krádeže vzácného šperku. Ano, vzácného. To si vemte. Vemte si to, vemte. Správně, pozorujte, správně. Doktore. Můžete. Nestalo se vám nic, doktore? Nevypovídat. Můžete. Když tak se můžete ošetřit. Jo. Budete, to tak cokoliv řeknete, bude být použito proti vám. Ano. Tak, zatkli. Můžete, máte právo na advokáta. Máte právo na advokáta. Pokud si advokáta nemůžete dovolit. Nemůže. Z čeho by si ho dovolila? Krádeš. Hlavu bych jí stěla. Hned, teď, na místě. Vaše veličenstvo s dovolením podvedl podezřelou osobu. Máte mou důvěru. A ještě by... Já jsem ale vážně. S dovolením. Neříkej mi to. Ale kde já budu spát dnešní noc? To si vyřiďte. Já se budu muset vrátit do svého... Ne, žádné situování neexistuje. U mě jste skončila. Skončila jste na věky. Ne, já tady nemůžu být. Pravda. Já musím se odebrat do svého druhého paláce. Vy protože asi tady, aby jsme stopy budete neponišili. Kadeti toho vyšetřování na místě činu bude probíhat zítra dopoledne. Ano, správně, tak. Aby se to vyšetřilo. Takže pokud s tím bude pan profesor souhlasit, tak bych si vás dovolil pozvat, že byste mi mohli u vyšetření mírně asistovat a taky vidět, jak probíhá vyšetřování v případě, že ho dělají profesionálové. Ale ano, já Lestrádovi důvěřuji. Má plnou mou důvěru. A také se... Ne, ty na mě nemluv. Ale na vás spolíhám. Vy všichni jste svědci. Viděli jste to tady, jak to tady bylo, jo? Viděli jste to, kdo to byl. Všichni to víme, takže... Ale tohle... přece, kdybych ten šperku kradla, tak ho musí mít u sebe. Doktore, já se říkám, neodešlo já jdu, aby to vyšetřil. Uvidíme. A hlavně, že máme tolik svědků, to je důležité. Výborná. Já jsem ale neviděla. Nikde to dovolit, já jsem to jel. Jak neviděla? Vy jste to neviděli? Ne, vy jste to. Jak ta šperkovice byla prázdná? Ale tak to tady nemusel. Děkuji vám. Tady Lestrát to vyšetří. Nechte si to na zítra. Dobrou noc a uvidíme se zítra. Dorazím dopoledne a uvidím, jak vám to půjde. Už bez služebné. Služebná bude strávit dnešní noc v Tauru, ve vězení. Já bych i hlavu setnula. Vaše veličenstvo, ne! Vaše veličenstvo, máme soudy nezávislé. A ale mělo by se nemůžeme to stínat jen tak. To, fakt se to nesmí. Ale ten šperk. Špatně šperk, se to šije, špatně. Ale šperk prostě není. Jako. Vidíš to, že není. Viděla jsi, že tady byl a není prostě. Jsi svědek. Takže se uvidíme zítra. Ale nejde zítek u toho, kdo to ukradl. Pokud vám to dobře půjde, můžete se zúčastnit i výslechu služebné, který se bude konat pravděpodobně zítra odpoledne. Oh,
vaše veličenstvo, slibujte. Nemluv na mě a vám všem děkuju. Děkuju vám, že jste byli svědkové. Ale víte co, ona se nejlepší plačky já měl. Tak se ukažte. To musí holky. Pozor. No. Super. Další se nachystaj. Prosil včerejší hlídku, aby nám pomohla za zvuku hymny vytáhnout vlajku. Ale vy nechybí, co tu však pochybí, proč nechat co kdyby, důkazů vyní, tajemné zločiny, dávě zíme to vůli, služební načiní, nestačí zlepšení, a potom volá, bezradní stupnanka, mnoho nocí na dluhu. Čelotu zapál silu a začíná housle hrát. A záhy záhy můhu, kluk výčtenáři zná. Tak ty vní doktorem Watson, postupně té sedej. Čelotu zapál silu, čelotu na housle hej. Mrtvola v expresu, stopy vedou plesu, můj pohled nese sun, jako bych slyšel. Za sebou plíží ti, se kroky tají plné, výkřiky obětí, pevného pocití. Taky tě prosím, snad tobě zaletí, to bych tu na Baker Street. Čelotu holme si s Watsonem, zachovej ledový hlad. Až se před záhadou Watsonem, tak v noci nebudem spát. Růzou lezou oči z důvů, postupy dále zpěj. Čelotu zapál silu, čelotu na housle hej. Zároveň bych chtěl upozornit, že sleduji, kdo jak zpívá, který oddíl se víc snaží. Byli někteří z vás, který jsem neviděl otevřít ani ústa. K těmto věcem bych chtěl říct, že zatímco někteří z vás u hymny ústa ani neotevřou, tak mnohdy po táboře jsou slyšet taková slova, kdy ústa otevřete, ale ne správným způsobem. Už jsme tady slyšeli spoustu zvířat, spoustu lidských orgánů a podobně. Takže pakliže někoho přitom někdo z nás nachytá, tak to může znamenat pro oddíl ztrátu bodu. Pamatujte na to. Stejně tak důsledně dodržujte pravidla, které tady jsou, to znamená především neopouštět tábor, protože zase můžete tím poškodit svůj oddíl. Co potřebuješ, Kačko? A ten tábor končí tam nahoře nebo už tady? Tábor končí tady. Stanovo. Takže dneska
nás čeká vyšetřování místa činu. Měl by přijet v každou chvíli inspektor Lestrát. Budeme na místo činu chodit po jednom oddíle. On vám to předvede, jak to dělají ve Scotland Yardu. My s Watsonem se případně ho budeme opravovat, aby to bylo správně. Zbylé tři oddíly budou vyrábět. Jednak budeme vyrábět lupy, teda zdobit lupy a tašky. A třetí je test, hra na zkoumání čichu. Dobrý den, pane profesore. Tak, jak to provedeme, pane profesore? Přijel jsem vyšetřovat místo činu. Jak jsme včera spolu hovořili, mohli bychom přizvat vaše kadety, aby se něco přiučili od profesionálu. Vybral jsem jednu třídu, jmenuje se po mně, takže to... Dobře. Takže Holmesové, předpokládám. Ne tak docela. Sherlock. Až tak důvěrné? Oni mohou. Vidím, že vaše autorita nějak upadá u kadetu. To bylo dřív, jsem si musel od studentů držet delší odstup. Jelikož jejich výsledky nebyly tak dobré. Vidíte, kolego Lestrade. Já, pokud se dobře pamatuju, jsem absolvoval s velmi dobrým prospěchem. Takže s tou pamětí už to nebude tak dobré. Pane doktore, podíváte se potom. Podívám se na to. Jestli by nešlo Utíka něco, stále umí dobře. Jestli by nešlo třeba něco předepsat. Něco předepíšeme. Tak, Sherlocky, půjdeme tady s panem inspektorem se podívat na místo činu. Abyste si je poznali, jo? Ne, sama... Poznáme. No, ale to směla mít lupu. Deníček a tušku to nemá. Když jsme to říkali. Samozřejmě nebudete si zdobit to sklo, že jo? Odzobíte si je. Ano, upozorněte, prosím, že je jednou. Nezdobit nic nelepíme na sklo. Jenom na rukojeť nebo nahoru na ten rám. Ne nic na sklo. Jinak by vám ta lupa byla asi na dvě věci. Já tady takhle to nevím na jaké. A na nic. Kam si k ní čuchnete, pošlete jí dál. No, oni se ani budou dívat, to by spíš bylo. Nebudu, tam není nic vidět, krajdo. Není nic vidět? Klidu. Dobře. Jo. Prostě si čuchnete a pošlete jí sousedovi, jasný, až jde nakonec, já si ji vezmu, zavřu. A vy se dohodnete, pokud se dohodnete, co by to mohlo být, a Verča to zapíše. Je to očíslovaný, takže by bylo dobrý, kdyby od jedničky. Prostě tak, jak to je, k jedničce to, dvojce to. Takže můžeme začít, jo? Já vám dávám lahvičku číslo 1. Adélko. Adélko, čuchni si a pošli to. Aj Verči, dej. Nic neříkej ještě, jen si tak... Co by to přemýšlej, asi tak mohlo být. A Nelinka. Teď už je to pošli Verči. Já vím, co to je. A tak ty máš moje střední. Jsi hodně velký. Tak já byl malová. No tak já budu malá věc. Tomáš, chceš to? Nadí si místo, barvu. Tamička, tady je ještě taková tmavá černá a tady je... Já potřebuji tmavou černou. Jo, ale tohle dobrá kombinace. Co, černá? Černá je? Já mám černou. Je to vzít? Pak mi ho. Pak ho mám já. Tady máš ještě teče. A ještě taky teče. Máš já. Kicka, a kdo má dopakláno, umyt ruce a svačina, jo? Kotouči, a děláš to pořádně? Prohrál. Najdo! Na podtázku, ta co je zvedla. Nevím. No, to je asi normální. A jo, a... Můžu být normální. Mašle na královnu trůnuje našich mohů. Pozice skleníček už bude vyfocená. Mašle na královnu trůnuje ze šikma. Mám teorii. Jo, mašle. Ten telefon je trošku schrnutý. Ano, telefon je na křivo. Tak, takže si to ještě... Začalo pršet. Prohlídněte, jestli uvidíte nějaký další
Lukas, budu si muset dojít do krabičky pro další cesta. Není tam to bílý kusí šadru. Není tam to bílý u toho stolku kusí šadru. Tady toto? Jo. Jo. Ano. A jsem dobrý. Snímání otisku prstů. Je, já chci taky. Budete dělat. Prašný. Kde se má? Se dělá pomocí už zase ta práškového aluminia nebo hliníku. To si chci koupit. To je rozdělcené. Kolik to stalo? Ty jako že takový stříbrný kamáš. Lepící pásky a takové černé folie. A jo, už chápu. Ty uděláš optická nalepíška na tu pásku. Tak. Můžu požádat o sklenici. Nejlépe bez otisku. Děkuji. Otisk si opatřím. Otisk si opatřím sám. Aby se otisk prstů dobře snívá, je vhodné mít ne úplně čistý ruce, takže si obzvlášť pro chlapy to nebude problém. Opatlete takhle ten prst někde na místě, kde podávně, se potíte. Za krkem, za uchem. Tak, abyste ten prst měli... Měli mastnej. Další hlas. Aby se otisky dobře snímal. Můžete mít to bláto. Prst otisknu. Máte lupu, kolego? Já. Jak se jmete otisk? Revolverem. Teď jsem otisk. Měl by tam být vidět. Tak. On jde vidět i bez té lupy. Ale tak to se špatně porovnává. Já už jsem to opatlala. Tak, potom se na ten otisk prstu nanese trochu toho hliníku. A pak se vezme lepící páska, zalepí se to, odlepí se to a pak to bude. Vydržte, ne, tak... Trochu slušnosti do toho. Skáče se někomu do řeči? Tímto ten otisk prstu vystoupí, měli by na něm být vidět kapiláry. Co jsou kapiláry? Spirály, ne blbost. Spirály. Nebo papiláry. Jo, takový ty čárky. Papiláry. Já myslím, potom, že papiláry, milí potom, Lestráde. Cože? Mohly by to být i také papiláry. Jaký je rozdíl mezi papiláry a kapilárou? Velký. Papiláry, co jsou, jo. Jo. No, a tuhle chybu dělal při studiu. Ne a ne, prostě od to naučí správně. Tak, tímto ten otisk vystoupí, měl by být vidět. Vezme se lepící páska. Chutná se? Chutná se, přesně tak. Nezapomeňte, nezapomeňte odfouknout ten přebytečný hliník, to se mi při první oddílu nepovedlo a už se těším na tu historku, kterou o mně bude Sherlock v klubu vyprávět. To bude velmi vtipná, bohužel na můj účet. Dokonce už jsem tuhle zprávu zatelefonoval i Greg Snowy. Včera to bylo na účet králov, dneska to bude na účet. Tady by měl být takhle krásně vidět. A i tady je vidět. A otisk se nalepí. Si užijete i na stanici. Ale to by mohlo být výraznější. Zkus to ještě jednou. Umasti si to. Já se nepotím. Ale potím. Tak se spoť. Je kolečka kolem tábora. To by se stejná spočila. To nemůžu mít to vědět. Můžete všichni, ale říkám, pomůžete. Rozmatláš to takhle, to je potřeba. Musíš si dávat. Nemůžeš takhle. Pozor na to, musíš. Jenom ho tam přimáčknout. Lepící pásku. Tak tady jsou i nůžky. Dobrý. Tak, jsou tady nůžky. Může po tobě taky. Kolikrát vám mám říct, že si máte pomoct? Můžete dělat zaraz klidně, tady si vemte ten hlín a můžete dělat zaraz, ale snažte se... Pomalu, počkejte. Jo, je vidět.
Hezky. Ošmrdlá, přidej trošičku ještě. Jo, ošmrdlá takhle. Takhle dokola, klidně z jedné strany, z druhé strany. Jo, je to. Za mě ráno na třeba maskovka popřík. Už je vidět. Je mám já. No, předpřebytečný, odpouknout. A tak ukázat. Je tam, hezky, dobře. Co to máš? Počkej, tam dala. Ne, nech to, to tam nech. Na jo. Foukni, budeš tam i napatlaný za další cajk. Opatlal si tu ruku, abys měl mastnou hodně. Prosím o izolepu. Poprosím. Třeba je trošku táka to dovádí k dokonalosti. Upravuje své kapiláry ještě, aby se jí líbily. Nebo co? Vlastně ukreslíme nějaký, který tam chybí. Natálka byla zklamaná, že není zelená. Barva. Ona byla světle zelená. Takže jak se jmenují ty oddíly? Big Beni jsem? Ano. Big Ben, Stopaři, Šerloci a Vočka. A Vočka. Vojtevé. Už to zkoušeli. A Vočka. Náhodné pořadí, tak jak jsem si to zapsal. První otázku, Big Beni. Dohodněte se mezi sebou nejlépe s vaším instruktorem, kdo položí otázku. Kolik jste to zjistila? Podle mě je to otázka. Tak to ne. Můžu se zeptat, kolik jste zjistila, že váš náhrdelník je Náhrdelník se mi ztratil. Kolik hodin jsem to zjistila? Zjistila jsem to, jak jsem se vrátila z klubu do svého paláce, ale kolik bylo hodin, bohužel nevím, protože hodinky nenosím, to by mě kazilo vzhled ruky. Takže bohužel na tu otázku vám nedokážu přesně odpovědět, ale myslím si, že byla tma. Další otázka, Stopaři. Jednu otázku. Big Beni, Stopaři, Šerloci, Vočka. Big Beni, Stopaři, Šerloci, Vočka. První byli Big Beni. Zeptali se, kdy se stal zločin, odpověď, královna neví. Další. Noc. Tak čtěte. Jak víte, že to byla služebná? Vím to proto, protože když jsem se vrátila do paláce, tak byla v mém pokoji. A obvykle, v takovou dobu, kdy já se vracím z klubu, tak tam nebývá. Nikdy tam nebyla v tuto dobu. Všechny svoje práce vykonává brzo po ránu, a nebo potom odpoledne. To je dobrý. Šerloci. Kdy a kde jste ten šperk viděla naposled? Naposled jsem ho viděla ve své šperkovnici, kam si ho vždycky odkládám. Šperk nosím vždycky na krku, pouze do klubu si ho neberu. Vočka. Můžu se prosím teďka zeptat služebné? Samozřejmě. Co znamená DM na těch na kapesníčku, který našli? Iniciální. To je památka po mém dědečku. Můj dědeček se jmenoval Darek McPeas. Darek?
Sherlocku chcete teď vy položit otázku? Klidně se ptejte. Máme pokračovat. Já bych v tom případě bych pokračoval s oddíly. Já mám sice přihlášený další. Já si myslím, že Aninka byla přihlášená nejdýl. Když v 8 přišla ta služebna do paláce, tak mohla ta královna přijít jednat a ona se tam furt hrabala. A ptáš se mě, nebo se ptáš někoho, kdo tam byl? Zopakujte otázku. Zopakujte otázku tomu, kdo. Mě říkala, že byla večer, že byla po večeru. Já jsem mě zeptat. Když říkala, že jste v 8 přišla do paláce snad, tak jak jste se mohla tam být ještě v 11? Já jsem nepřišla snad v 8 hodin. Já jsem po 8 hodině uklízela po večeři nádobí, uklízela jsem komnaty a potom to jsem šla královně snad, protože vím, že chodí kolem 11. hodiny. Při této metodě doufám říci, že zaspíval kdejaký ptáček. Tak se přiznej, kde je ten šperk? Kluci, jděte dál. A jaký máš teď pocit? Že to čvapká. Teče ti do bod, že? Tak kapni božskou. Kde je ten šperk? Já vážně nevím. To je vytrvalá. A co ten pocit? Opravdu stále? Teče ti do bod. Ve vězení byla větší zima. To by bylo lepší. Řekni, kde je ten šperk. Já vážně nevím. Vypadlo to. Vypadlo to. Kde je ten šperk? No já vážně nevím. Ještě kolego. Já vám poradím. Zeptejte se, proč to udělala. Dám pořádnou dávku. Proč jsi to udělala? Já jsem nic neudělala. Znovu se zeptejte. Kam jsi ho schovala? Já vůbec o ničem nevím. Olek, tady jde jít smrti. Že je opravdu nevinná, anebo je velmi tvrdá. Při této metodě kápne božskou, kde jaký ptáček. Ale to je většinou chlap. Nože. Dej ty hled do bod. Nože, nezbývá nám nic jiného. Zkuste ji pojít. Než vypadá, vyhodnotit důkazy. Jak to vypadá, pane inspektore, s otisky prstů? Vypadá to... Provedli jsme analýzu všech důkazů otisků prstů a bohužel se nám nepodařilo prokázat žádnou z našich vyšetřovacích verzí. Nebyla na místě činu, byly pouze otisky královny a služebné, což se dalo čekat. Žádné další důkazy proti služebné jsme nenašli, trochu jsem spoléhal na vaši novou metodu, o které jsem zatím pouze slyšel. Tato špičková metoda nikdy ještě neselhala. Opravdu potřebujeme důkazy? Nestačil by můj názor? Opravdu potřebujeme důkazy, vaše veličenstvo. A ty bohužel nemáme, takže mě v současné době nezbývá nic jiného, než vaši, teď předpokládám bývalou služebnou, jistě. Propustit pro nedostatek důkazů, prozatím propustit. Upozorňuji vás, že nesmíte opustit město, protože my si ty důkazy najdeme. Hele, jak to, že to nemohu přijít přes... Pohráli na... No,
No, to je takový, ne, to je... Co máte za kartičky? Oranžový. Tetování orla. Ne, jakože co jste na nich měli? Mildo. Tetování orla, šátek jako čelenku, obrácený motýka, hodně zelený. To je všechno. A už se musí jenom usmívat. Jo, a pořádně se usmívej. Super, tak běžíme. A usmívat. Ukaž Niky. A kabelku do ruky. Kabelku do ruky. Tady je Genitka. A už ukaž, jak si usmíváš. Tady je Sherlock. Jo, Sherlock, tady je Sherlock. Dobrý den, pane Holci, my tady máme, prosím, my tady máme jednoho podezřelého. Tetování orla. Tetování orla na pravé. Na levém předloktí. Máte ale na pravé straně. Na levé. Ne, nebá. Ale to z tady strany se dívá. Ale to jsem se jenom nechal unést. A to je orel anebo holub. To je orel. Pověte na ten nádherný zobák a na ty peříčka. Takový dlouhý nemá holub. Já si chápu Sherlocku, já jsem si myslel, že to krišňák. Ukaž mi ty ruky. Sherlocku 7 minut tady tím. Super. Pořád se usmíval. Tohle to je pompa. To asi ne, tohle. To jsme vybrali podle úsměvu. Podívej se na to. 5 cm jizba na pravé tváři. 5 cm. No je to 5,3 teda. Ne, měřili to pravítkem, pane doktore. Měřili to opravdu pravítkem. Byl jsem u toho. A co ty štychy? No tak je to keloidní jizva, ne každý se hojí dobře. Za to může lékař, ne? Barva jizvy. To měl no, je to jizva. Je to jizva. Je to jizva. Šátek uvázaný jako čelenku. Super. Kde je to čelenka? Vypadá jak ježibaba trošku. Ale sluší to, ne? Zvola splněná. Igelitku. Ano. Modré Niky, tepláky. Niky, prosím, běž na bok. Na ruby. Děkuju. Modré tepláky jsou zde. Potom mi tam ani... Ale... Modré tepláky. Zelené tričko. Kalhoty na ruby. Ano. Hezky. Super. To se povedlo splnit úplně bez vady a krásně. Výborně. Až na to orla, to bych teda opravdu typoval spíš na holuba kříženýho s tučňákem. No, kdo je autorem? Já. Samozřejmě. Hezký, co? Typický orel. Není tetování jako tetování. To nevypadá tak, ale... Já bych namaloval jenom hlavu. Tomuhle tatérovi bych já teda osobně nikdy nešel. A k tomu ještě pořád tohle. Ano. Tohle drak, abys poznal. Ano, taky bych řekl, že ještě dědeček tohle orla byl Radek Chechtalý. Je třeba zaznačit čas? 7 minut tady máme. Už jsou zde druzí. Už jsme tady, takže minutu. Prosím o karty. Tak dobrý. Big Bení, můžete jít? My děkujeme. Ještě tady máme vzorek. Hele, vzorku jdi dál. Pozor. Vzorku jdi dál. Udržuj odstup. Tam se něco děje. Oni vzali kálo. Kulhal. Tak zakulhy zpátky. Já znám taky jednoho kulhala. Chceš kulhal? Já kulhal. Já bych řekl, že to je kulhala. Kulhala? Kulhal. Kulhal, ano. Zelené kalhoty. No, tak to nemají. No. To jsou kalhoty. Žádně lepší jsme nenašel. Jsou kraťasy. Kraťasy, ale ta barva aspoň. Kdyby zde bylo zelené krátké kalhoty, zde už by se dalo. Zde už by se dalo. Nevadí, dobrý. Kraťasy. Řekněme, zelené splnili kraťasy. No. 3 cm jizva na krku. Ale zimně zahojená, moc dobře. Ano. Pěkně. Akorát to vypadá tak na 4. Jsou 3. Dobře, nebudem to přeměřovat. Kde máte vedoucího? Za vás nebojuje? Tetování dvouhlavého draka. Tetování dvouhlavého draka. Tak pozor, tohle to tetování beru jako lepší. To je lepší. Tohle to poznám, že je drak. To je na první pohled drak. Vuko, víte, koho mě tam připomíná? Mýho brachu. Hej! Tak dobře, dvouhlavá husa, ale... Husa.
křídla. No. Tričko na ruby. Hej, nějaký malý křídla. Tričko na ruby, ano. Modré tričko. A je to modrý. Ano. A je modrý. To je modrý. Jo. Šátek na hlavě. Na hlavě. Ano. Tašku přes rameno. Ano. Ano. Tak kulhal. Kulhal. To už tam jednou bylo. Kulhal. Zelené kalhoty. Tak já to. Další bod dolů. Vykbení na příště. Tak děkujem. Kolik máme? Kulhal. Vyhodnocení bude probíhat později. Kde další? Kolik čas? Topaři. Topaři. Úžasná. 6 cm jizvu na levém předloktí. Máme to podle metru. Centy metru. Jizva modrá. Viděl jste někde? Červená nebarvila, na to to nejde. Jedině natřený tinkturou. To už byla to. No jasný. Už jsou vytáhnuty stehy, viď? Šátek kolem pravého zápěstí. Žluté tričko. Červené kalhoty. Tetování medúzy na pravém lítku. Tak to nás bude extrémně zajímat. No. Vy tak mi dodá mnoho práce, jestli to neuznat tak jako... Tohle je teda výborné. Výborné. Dobrý. Jsou plusové. Jsem rád. Těžce. Výborné. Dva culíky. Jeden, dva. Já bych se ještě podíval zde. No, takovou jinou gumičku. Měl ústa na křivo. No. Jak mám udělat jako... Ústa na křivo. A spí nebo nejde? Takže vám děkujeme. Černé. Černé. To byl suchý anglický humor. Cože bylo to dobře. Nepozorujte se mu. Obráceně levou a pravou botu. Ježíš, to je hnusný, to vypadá hrozně. Kolanec, postavej kolanec. To vypadá strašně. 10 cm jizvu nad pravým obočím. Máme to pom podle metru. No, ty čtyři už tady byly. Barva, to. Černé tričko. Černé. Opět Brancé. Suchý anglický humor. Červené tričko. To jsi tu prohodila. A toch na zádech. Dokonce barevně sladěno. Šátek kolem krku. Taky barevně sladěno. Tetování tříhlavého hada na pravém rameni. Hada. Ne, draka. Ne, hada. Aje, vy jste četli špatně? Tříhlavého hada. Tak to by řekl, Krajdo. Že je to spíš... To je chyba, ten moje chyba. Tříhlavá husa. Jak jsem tam četl tříhlavého draka? Hada. Ale má to tři... Hada, to jsi mi přehodil. Toto není suchý anglický humor. To je moje chyba, děcka. Takže přijde. Takže se omlouvá, Krája. Takže děkujem. Jsem tam četl draka, hada. Malý holky to mají takhle a ty to máš takhle. Dobrý večer, milí adepti. Dnes vás přivítám já. Milý Sherlock se někde maličko zdržel, ale volal mi, že je už je na cestě, že přiletí jako vítr. Jak bude moc, tak se zde zjeví. Takže uděláme to anglické gesto, že na něj klidu minutku dvě počkáme. Říkal jsem vám, že milý Sherlock je naprosto dochvilný. Opravíte. Mluvám se.
Omlouvám se za svou nedochvilnost, že jsem si koupit nové noviny. No, rozhodně na to. Jdeme? Já jsem zpívala. Díváš, tak zpíváme, otvíráme ústa. Ty jsi zpívala? Tak jdeme. Ale kdyby mi chybí, co to všechno chybí, proč nemám co chybí, důkazů není. Tajemné zločiny, rádi síle pro boj, služení načení, nestačí začení. A potom volá, bezradný Skotland já, od mnoho nocí a dů. Všelovku za pár stylů. Tak to bude práce pro mě. Můžete ho prohlédnout. Po případě pro práce pro kolegy. Zabrány. No, tak a stojte. Teďka stojte, jo už. Tady pojď za to. Pojďte tady do kruhu. Já zavolám radši Scotland Yard. Stojte, bacha na stůj. To máš prostřenku, zabodlej. A je to do jater, děcka, to je do jater. Zjevně vypadá jako mrtvý. Tam je stopa. Doktor zjistí, co mu je. Jestli mu vůbec něco je. Pejsku, nechoď na to, budeš obviněné. Je Ema. Ano, mrtvá Ema. Mrtvá, že? Tady jsou sliny. Jedno to bude zapálení do vesička, do ty hlání, vejte. Volo. Tak. Mrtvolo, jste živá? Dobrá, dobrá. Je živá. On je opravdu živý. Žije. Měli bychom mu poskytnout první a poslední pomoc. Doktore, tak mu zachraňte, ne? Vás, první a poslední pomoc. Opravdu, ale ztratila si moc krve. Tak mu jednej ten... Budeme muset... Že tady žádnou... Doktor, první, je právě. První budeme muset zachránit život. Dobrýte, já se zatím podívám. To bude nepříjemné. Už máme začátek. Potřeboval bych pomoc nějakého zdatného zdravotníka. Máte zde zdravotníka? Eli, jdeš? Kde máme zdravotníka? Dáša! Dáša je tady! Vánilo sám, ale Dáša bude fotit. Pozor, tohle jsou zajímavé stopy. Tady jsou sliny. Bude to pravděpodobně asi nějaké tepené krvácení. Budeme to muset zastavit, ale s tímto nožem ho nedopravíme do nemocnice. Budeme muset vyjmout nůž. Jetel! Víte, co je to opravdu? A že je bez krve ten nůž. Toto je pozor, toto je předmědoliční. Je to pryč. Už jeden. Daši. Nebo obvaz dej pryč. Daši. Jasný. Ačky. Ne, já toho kričím. Jak to vypadá? No tak, saka. Jo, Daška to uslyší. Něco slyším. Opravdu to teče. Mnoho. Je! Nevidíme, Davide. Vezmíme se vám. Které nevidíme, ty bláho. Kompresní obvaz. Sestro, přidržte, zároveň ho zvedněte, zároveň ho odvážte. Ne, já ho zvednu, vy budete vázat. Dobře. Toto vypadá jako statná váha. My se zatím podíváme na tyto stopy. Pozor.
Jetel. To není jetel. To je svízel. Kytka. Svízel, to je svízel, ano. Zajímavé, ustupte. Ustupte ruce zákona. Pozor, další stopa, to by možná inspektora ani nenapadlo se podívat na tyto stopy, ale pozor. Co je to za strom jehličí? To je smrk. Dvě. Smrk. Jedle, správně. Pozor. Jedle a svízel. To je zajímavé. Pane profesore, proč obvazují mrtvolu? Není to až zjistili jsme, inspektore, že až tak docela mrtvý není. Podařilo se nám z vraždy to snížit na pokus o vraždu. Za to je trestné. To ještě nevíme, ale jestli přežije. Je to opravdu vážné zranění. A může nám říct, kdo to byl? Kdo? Tady jsou dvoje stopy. Tady jsou, ano, tady tato, tato a tato stopa jsou zjevně jiného člověka. Včerejší hlídku. Vítek, kdo tam byl? Aninka. Aninka, Martin, Kalus. Já. A Honza. Honza? Honza byl, no. Tak pojďte. No, běžte. Jsou tu však pochyby, každé na co kdyby, důkazů není. Tajemné zločiny, právěstí metropoly, služební nadšení, nestačí zračení. A potom to má, bezradný zpátopěr, pomohu nocí a dnů. Dobrý dáši. A začíná housle hrát. A zády zahady půl, budou tvičená řezná. Pak zvědí doktorem Watsonem, postupy té sebe. Želovku zapal si lůvku, želovku na housle hej. Vrchola k expresu, stopy vedou. Tvůj pohled nesnesu, jako by slyšel, za sebou plíží ti, se kroky tají úplné, výčiky obětí. Dobrý. Temného požití, dálí tě prosím, snad k tobě zaletí, do bytu na Baker Street. Čelovku obusím s mocnem, zachovej ledový chlap, až se před záhadou moc. Dneska ráno došlo k vážnému trestnému činu. Násilnou činnost jsme tu ještě neměli. Došlo už ke krádeži šperku, ale tentokrát to je opravdu už silnější kalibr. Tohle to je skutečně pokus o vraždu. A vidím, že přichází doktor Watson. Doktore, jak je na tom pacient? Nesu vám dobré zprávy. A doličné předměty. Výborně. To budeme potřebovat určitě. Pacient se sice hýbal nad propastí smrti, ale zachránil jsem ho. Viděl světlo na konci tunelu? Viděl světlo, ano. Tak to ještě, že máme tak kvalitní lékařskou péči tady. Takže, přátelé, my samozřejmě musíme prohlédnout místo činu. Vezměte si veškerý vyšetřovatelský vybavení, co tady máte. To znamená, do brašny si dejte rozhodně lupu, metr, vyšetřovatelský zápisník. Vemte si i pastelky, protože bude potřeba zakreslit místo činu, tak jak bylo. A bude to věc, kterou budeme s Lestrádem bodovat. Zde je zajímavé
tady to šouší. A zajímavé je to, odkud byl veden úder, nebo ta bodná rána. A tady se musím pochlubit. Nevím, jestli jste už slyšel o novém vynálezu doktora Uwe von Diody. Dosud jsem neměl to potěšení, vždy jsem si vystačil s lupou. Toto je zázračné zařízení, pomocí kterého pouhým posvícením na stopu biologického původu jsme schopni rozpoznat, že se skutečně jedná o krev nebo pot nebo jiný tělesný. Já si posvítím, to stejně není pro lajky zajímavé, ale v tomto případě je to jasné, ale je vidět i z toho, že to je krev. My to také umíme lutit. Je to krev. To je zajímavé zařízení, já si od vás potom někdy půjčím. Já myslím, že dnes by bylo možné vám ho zapůjčit. Zítra bych ho ale rád si vzal. Přece je to vzácná věc a rozpočet nemáme. Novinka. Natahovací. Co tady je zajímavé, co usuzujete z toho, kde ta rána se nachází na té... Že mi připadá ze zadu. Z boku. Ze zadu? Proč ze zadu? Je to zajímavá myšlenka, je to možné? To by byla ze zadu. No, je možné, že byl přepaden ze zadu a ta bodná rána šla takto, byla vedena pravou rukou ze zadu. Je to zajímavá teorie. Jako figurína. Dokážete si představit i jinou možnost? Ta krev tekla až po vytažení toho nože, stékala, protože ten... Ano, to je zajímavá. To je velmi dobrá myšlenka. Velmi dobrá myšlenka. Úder mohl jít zepředu a v tom případě by útočník velmi pravděpodobně byl levák, anebo záleží na tom, z jaké blízkosti byl ten to bodnutí bylo vedeno. Tak. Zajímavé, myslím si, pravák by to... Ale mohl to zamaskovat. Schválně mohl bodnout pravou doleva. Uvidíme, to už tady kadec říkal, že je to možné. Další důkaz, stopu, kterou jsme již zajistili, je skutečně stopa. Toto je sádrový odlitek jedné ze stop, která se zde nachází. A je to stopa tady z toho zadního záhonku. A je vidět na ní, že toto není stopa zahradníka. Podíváme se nyní na místo činu a prozkoumáme. Znovu upozornit na tyto stopy, že nejsem si jistý, jestli jste se všichni tohle to z mého pohledu je důležitá věc. Jak jsme už identifikovali, tak tohleto je svízel a tohleto je jedle. Nevím přesně, kde se zahradník pohyboval, ale každopádně na tom místě rostly pod jedlí nebo poblíž jedlí tyto rostliny, které se nazývají svízel. Považuji to za důležitou věc. Nebo se snažil simulovat to, jak změnit to, jak rychle šel. To je moje bota. No dobře, inspektore, a máte už nějakou teorii, o co v tomhletom případě šlo? Konkurence. Prosím. Konkurence. Konkurenční boj. Mohl byste nám popsat, jak vypadal ten do vás bodu? Tak strašný obličej
jsem už dlouho neviděl. Jaké měl, prosím, oči? Bylo to, byla tma, takže... Jakou vysoký nebo tlustý? Počkej, jsi neodpověděl na otázku. Protože byla tma, tak jsem viděl jenom obrysy, ale přece jsem zahlédl v měsíčním světle, že se mu na očích zaleskly brýle. Jinak měl určitě tmavé, husté vlasy a takový zlý úsměv. Tmavé vlasy? Tmavé, husté vlasy, krátko odstřižené. Něco podobného v okolí roste, jakože svízel a jedli znám jako zahradník dobře. Je možné, že něco z toho ulpilo na mém obleku, ale nevím o tom. Šel jste lesem? Lesem jsem nešel. Včera jsem přišel po stejné cestě jako tento muž. A kolik jste přišel? Včera? Však jsme ho viděli. No ale v kolik? Typněte si, podle čeho. To si musíte vzpomenout vy, když jste ho viděli, kdy přišel. No, v odpoledních hodinách tak nějak. Po odpoledních hodinách. Co? Vyležet ráno po rozcvičce. A vy jste pracoval až do rána? Náhradníka. Ne. Včera? Brzy jsem vstával. To říkal hned na začátku. Odnutí. Já to tady asi položím. Ne. Zdá se, že to by mohl být on. Ano, a tamto? Marcel tam, Milde u nás. To je zadržen. Chce jako to? Ne. Se pojď pořádně podívej, kdo to je? Ne, kdo to je? On byl třikrát. Ale povedlo se to. Pozor, brach. Ten vypadá jako ty. To si jako ze mě děláš srandu, ne? Ne. Já nejsem pachatel. Ani nemá brýle. Jo. Koho? Od Aničky. Toto není tvoje maminka? Nazdar, Martina! Píde, že ti taky voda osalena. Sakra! Poslouchejte, nebylo pochyb, je možné, že dnes to šéfkuchař nechal odnést do skladu a použil co já. Kousek másla se rozpustí a k úctě k němu použijí, co už od něj nedostanu. Zbytek másla schovej si, jako šperk jej použij ve šalvějí provoněném svém systém omáčníkovém doupěti ve Spíži. To je hádanka. Čeho? Zkus tohle. Ten, jak má tady tohle? Tak on to má tady uprostřed. Hele, zkus tohle, tenhle, myslím, že to je on. Mohl by být. Dobře, tak uděláme, vybereme, každý porovná. Už jenom počítaj to. Pozici informace, které jsme získali. Poslouchejte. Při výsleší, při z identikitu jste získali informace, máte odhad výšky pachatele, délku jeho boty a zejména máte otisk prstu. Můžu vám, doufám, že moc nenapovídám, prozradit, že ten otisk prstu skutečně mezi těmi otisky je. Není. No, tak... Nakládejte s informacemi, jak prosím to znáte za vhodné. Může jim vedoucí decenní raději vůbec ne?
Tam bych řekl, že já se nemusím používat. 90. No, tak nebo. No, 90. Není to tak. Dělala sama. Tak, super. Teď už vám to dávám. Teď už to nemusím. Jseš lepší. Ne, už nemusím. Molita. Já mám. O trochu kratší, ale mám. Tak jako tady byl takový rozdíl. Máme za sebou zase velký den. Podařilo se nám identifikovat poměrně rychle, po dnešní dramatické události se nám podařilo poměrně rychle identifikovat pachatele dnešního různého činu. Ten člověk, kterého jste všichni správně identifikovali podle otisku prstů, se jmenuje Juan de Morques. Jeho policejní kartu jsem vám dal na nástěnku. Já jsem se díval do svých záznamů a dočetl jsem se, že on dokonce spolupracoval s profesorem Moriartym, což byl druhý největší mozek v Anglii. No, hned po mně. Takže... Ano. Hned po mně pochopitelně. Já taky ještě bydlím v Londýně. Takovou otázku. Že byste měli na táboře jiné experty než ty nejlepší, nejlepší. No. Dnes ráno. Fakt? Ano. Ještě máte na těle pozůstatky. Na čele? Na těle. Na těle. Vidíte, hovoří úplně z cesty. Ale vy jste můj soused? Nejsem váš soused, já jsem váš lékař. Lékař? Ale tohle jsem vám chtěl říct. Pojďte prosím blíž, já mám obavu, že byste nám mohl opět utéct. To se může stát. Chtěl jsem vám sousedy říct, že pod vysílačem neroste nic jiného než kopřivy. Ale... Slyšíte to? Zízu tam v žádným případě nenajdete. To já tomu nerozumím. Neru prostě tam neroste. Já budu muset zavolat zřízence. Cože jste říkal? Jakže jste to říkal? Ne. Kdo to je? S Sherlockem jste se také dnes seznamoval. Aha. Homeless. Jste mu říkal. No. Jasně, už si vzpomínám. To je ten zločinec. Ano, no to je marná práce toto. Opravdu úplně. Se skočilo. Ale úplně. Pod vysílačem rostou samý kopřivy. Můžete se o tom přesvědčit. Ale v žádném případě tam nenajdete jedinou břízu. Ty tam prostě nejsou. Ne, to je ztracený případ. A kromě toho, zajíc strašně rád ochutnává mateří doušku. Má jí prostě rád. To je jasné. S těmi 4 litry krve, co ztratil i 4 kila mozku. No, to nemá cenu vysvětlovat. Co je mozku? To je taková šedá kůra. Šedá kůra, to jsem viděl. Teď po nástupu ještě někteří, nevím, jestli všichni máte už vyrobený pendreky. Pendreky? Máme. Ty tam taky nerostou. Tak pokud ještě někdo z vás nemá pendreky, tak po nástupu si je může dodělat. Ještě tady pokračuje turnaj v ringu. Na nástěnku jsem taky vyvěsil ten dopis, který jste našli odpoledne při hře. Možná se stihne nějaká lanovka, diskoška nebo něco podobného. Důkazů není, tajemné zločiny, dál děsí metropoly, služební nadšení, nestačí zločiny, a potom volá, kde zraní Scotland Yard, o mnoho nocí a dnů.
zapál si lůl a začni na housle hrát. A záhy záhady půlu budou křičenáři znát. A s jedným doktorem Bocnem po sobě té sedej. Šerloku zapál si lůl, Šerloku na housle. Co nás dneska čeká? Během té hry s těma harpiema jsme našli dopis a je potřeba ho důkladně prozkoumat. Na to existují metody grafologie, písmoznalectví, takže se podíváme na to vždycky po každém oddílu, co by ten dopis vlastně nám mohl přinést za informace. Další oddíly budou barvit odlitky a nejdůležitější vlastně proběhne finále turnaje v ringu. A jde s tebou tam, kde máme Zuzku. A jde s tebou do kanceláře, jak máme kancelář a věci. Na okně by měla mít toho polouška, prosím tě. Tohoto lho Bambiho, to zvířátko takový. A jsme vrstata. Díváme se, jaký má sklon a vůbec jaké ty tahy jsou, jaký je tlak na tom písmu. A potom třeba se taky díváme na to, jaké jsou tam mezi těmi jednotlivými slovy mezery. Podle toho obsahu můžeme také celá vysokou pravděpodobností určit, v jakém prostředí se ta osoba pohybuje, nebo popřípadě jaké je její povolání. Takže určili jsme tady z toho textu, co máte před sebou, že se jedná o ženu dospělou. A když jsme si vlastně četli, to vy byste možná už mohli teď sami na to přijít, četli jsme si ten text, napadá vás něco, v jakém prostředí by se ta žena mohla pohybovat? V kuchyni? Perské prostředí. Nikolka, protože co vám ten text připomíná? Služebnou. A teď si půjdeme pro Morkéze. Jo. Služebná ví, kde Morkéz bydlí. Kde se ukrývá? Má nějaké doupě, takže se z dopisu. Takže si půjdeme ptáčka pěkně lapnout. Říkala, že je to hodně daleko. Poslouchej, ne, budeme se muset připravit důkladně na cestu. Může se stát, že začne pršet, může se stát, že se unavíme. Zdržíme, může se stát, že dostaneme hlad, žízeň, takže se na tohle to všechno musíme připravit. Takže. Je teplo, já bych navrhoval, že bychom se cestou mohli někde vykoupat. Jo! To asi dobrá nebude. Si trošičku dovoluješ, ne? Pět dřepů. Úřední osobu. Na špičko, hezky, no. No to myslíš, že držíme domů. A borci si dovolu nahoru. Eli, a to, že neudržíš. Já si chci knubli šprkná, když můžu spát spát. Ale ráno mě někdo chytejte. Ráno ti přihlivší. Inspektor Lestrát zatím na noc odvedl přece jenom pro jistotu
služebnou pod zámek, aby nám někde nepláchla, nebo aby si Lestrát, teda Morkés neodvedl někam. Pro jistotu dneska děláme hlídky a uděláme noční hlídky kombinované s instruktorama, protože jednak jsme v cizím prostředí, takže vždycky uděláme dva a dva. První hlídku bych navrhoval dvě dámy z družstva Sherlocků. To bude Anička, protože za zásluhy. Anička je prostě úžasná tábornice, která vše plní bez řečí a prostě veškeré věci, sportovní výkony úžasně. A zkrátka není co vytknout a vždy je prostě úsměvem a bezvadná. Takže tohle to je jednoznačně její zásluha velká. Z družstva Big Benu Nikolka. Malá Nikolka. Protože jako jediná poznala písmo kuchařek a trvala na tom tak dlouho, až přesvědčila celý oddíl. No. A taky za nejhezčí sádrový odlitek. Takže tyhlety dvě dámy budou, navrhuju s Verčou a s Adamem. A po nich bude ještě jedna noční hlídka. Té noční hlídce bude z družstva stopařů Míša. Protože se sám zvládl zbalit. Bez problémů, všechno má. A z družstva Voček. Jak, protože nám hodně pomohl svojí mimořádnou roli tajného agenta a také za luštění všech různých hádanek. Černoku zapál si ruku a začni na housle hrát. A záhy záhady kůru budou tví čtenáři znát. Nejomu než hodin hlávy, nejlepší doma sedět. Večer se dáme. Nejomu než hodin hlávy, nejlepší doma sedět a louska buráky. Co nás dneska čeká? Já jsem instruktora vyslal do vesnice zpátky, aby vyzvedl obžalovanou, protože musíme pokračovat dál v cestě. Než inspektor se služebnou přijde. Inspektor Lestra. Tak zahrajeme jednu starou anglickou hru. Angličané proti Skotům. Dneska taková lepší rozcvička. Jiná rozcvička, tak. A potom se rychle dobalíme věci a budeme odcházet. Můžeme? Nechceš mi to dát, Honzo? Co? Nechceš mi to dát tu KPZ-ku, aby se ti vyběhalo? KPZ. TP. KP. TP, je to ta štička, ne? Krabička. Máš jedno. A jo? Nekope do toho. Jeden můžu vzít, Adame, jeden, jedno můžu vzít. Teď jsem ti to říkala, Adam.
jedno víčko a na celou pásku. A platí jenom ty, co jsou v Ešusu, výborně. Jedno víčko. No, jak vidíte, služebná nás místo k Morkézovi dovedla do svého oblíbeného podniku. Ukažte to! Vás teda mohla napadnout. Jo, to je babka. Takže? To je babka, nevím. Vicky, nekřič. Budeme muset najít jiný způsob, jak se dostat k Morkézovi z kříši. A vypadá to, že je tam ticho. Buď to Morké spí, a nebo ho vidím. Každopádně musíme být potichu, protože jak na ho vypašíme, musíme ho zastavit. A sakra, nástražní zařízení. Není to podobizna, kterou nám vytvořil? Ano. No tak to znamená co? To znamená, že obličej, bohužel, ten Morkéz je prohnaný. Bohužel. Nepoužíval svůj obličej. Se šperkem. Počkejte. Puste ty menší dopředu, děcka. Viděli jste, že tady byly nástražní systémy, může být i v šperkovnici. Šperk? Jo. To vysvětluje to jeho bohatství. Zde. Hezky. Penězokazec. Falešné peníze. Ale pozor, co je důležité. Jackpot. To bude mít královna radost. Ty prachy jsou falešné. No a jenom to první. No nejší. To nevadí. Chlap je lečorka. A slyšel mě. To ten dáme jim. Tady jsou dvě díry v kůře. Ať může přejmout taky z těch prstů. Zmíval jsem se, že královin šperk, že bude u mě v bezpečí, ale vypadá to, že si na něj budu muset ještě zamčete se kapsu. Naštěstí budeme s přítelem budeme neustále u sebe a ozbrojení. Schováme to do Big Benu. Dokud ho neodevzdáme do správných rukou. Který nás odposlouchává?
Berunko, Berunko. No, oni mají ten nejhorší, no. Přišlápni si ho. Ještě tu máme jeden. Tak kolik? Jsou to dva předměty. Tak kolik? Tak 10. A to už mě je za propisku. 6, 7, 8, 9, 10. Holt, vidíte, že tresty se nevyhýbají. Tak, dneska jsme měli docela dramatický den, protože jsme se dvakrát setkali tváří v tvář s prohraným padouchem Morkézem. Viděli jste všichni, že to je prostě bezcitný zabiják, že okamžitě neváhá použít zbraně. A taky jste viděli, že je pěkně prohnaný. Ty pasti nastražené kolem doupěte jeho byly prostě tak udělány, že ani my jsme se, i my jsme se do ní zapletli. Já jsem se jedný všiml. Co je jisté, tak do doupěte už se nevrátí, to s tím asi můžeme počítat. Čili nám nezbývá, než upříst kolem něj pavučinu, do kterého chytíme. A to budeme muset ještě domyslet. Do cílovými pavouky. No, musíte to zvládnout ve tři. Jsou tu vše pochyby, jsou chyby, důkazů není, tajemné zločiny, ale myslíme propoj, služební načiny, začí začiny, a potom volá, bezradný škopat já, po mnoho nocí a dnů. Přelotku zapal silu, a začni na honce hrát. A závy záhady půl, budou ty černáři znát. A s jedním doktorem Watsonem, po stopě té se dej. Sherlocku zapal silu, Sherlocku na honce hrej. To je zločin! Takže prosím, jestli můžete tento předně doličný... Zde prosím, střílet po nás. To jsou krásné kulky, takové jsem ještě neviděl. Vidí poprvé kulky. Jsou to kulky prohnaného padoucha. To jsou opravdu, opravdu krásné kuličky. To si jim jedna Morkézová kulka prolítla mým kloboukem. O, ukažte. Zapamuje se také před nedoličný. Víš, to ten taky. A mě byla zima. Mě by táhlo na hlavu. Takže děkuji. Ještě se možná uvidíme někde. Takže zase příště u nějakého pěkného případu. O, vy jste osobně Sherlock Holmes. Ano. Ano, to jsem já. Jsem rád, že vám chepu pravici. To jsem si vždycky přál. Tak, potěšení máte je i na mé straně. Na malé? Na mé straně také. Nemáte tu svého přítele Watsona? Ano, to je ten s tím prostřeleným. Rozstřelený doktor. Mohu si také potřepat. Potřepe. To bylo vždycky můj sen třepat si s Watsonem a s Sherlockem.
Děkuji vám, pánové, dneska se mi splnil sen. Moukézovi kulky Čarovoka vocný. Tož se s vámi, kamarádi, loučí. Na slunko světí oblaku na všechny z nás, tak se nemrač, ale zavodí na stres, zavodí, čo tu bylo včera, dneska je tu další den, na slunko party klub. Já! Já! Já se bojím! Já se bojím! Proč? Všimli, že jsem dnes od rána ve velmi dobré náladě. Je to totiž tím, že moje nitky od pavučiny, kterou jsem chtěl kolem Morkéze uplést, tak již je mám připraveny. A stačí mi jen poslední kousek mozaiky a za chvíli se za Morkézem zatáhne. Omluvte mě, prosím, že jdu pozdě. Milý Sherlocku, zde ti došel dopis. Držel jsem se, nemohl jsem to tou špírkou dostat ven. Dopis. Brandy. Brandy. Jak by to třeba to jedovatý? Bude to od Morkéze, aby se to právě. Št, to bude nejspíš od nějakých mých fanoušků. Poděkování, ano, děkuji. Tak, dnes budeme muset zatknout Morkéze. Jak jsem řekl, veškeré nitky už se mi zbíhají. Strávil jsem nad tím asi 4 fajfky a vše již mám dokonale promyšleno. Od vás budu potřebovat důležitou spolupráci. 9:35 budete všichni stát se svými obušky za hrazením mezi hřištěm a budovou. Je to důležité. Rozumí tomu všichni. Pozor. Za žádnou cenu nesmíte ze svého úkrytu vyjít ven. Ať se stane, co se děje. Ať se stane, co se stane. Na hřišti se možná budou dít věci, které nebudou úplně zřejmé, ale dokud vám nedám povel, nesmíte ze svého úkrytu vyjít ven. Rozumíte? Je to důležité. Teď po nástupu bezprostředně brambory, krátké. A doneste oddílová nebo svoje sherlockovská trička, vybere je teta Ilča, aby jsme mohli vám je předat, protože výukaž pomalu končí a vyzdobíme je absolventským odznakem. Také bude chutnat, tak jak voní. Uvidíme. Že? Že, na zdar případu. Na zdar tohoto slavného případu.
italskou brandy jsem ještě nikdy neochutnal. Zdá se mi, že španělské brandy se poněkud zhorší. Proti naší brandy je to opravdu něco jiné. Nějaké horko? Ano, asi to letní počasí. Chtělo by to trochu vyvětrat. Bože. Mám také tak těžko. Zdá se mi jak nějaká želudeční indispozice. Nevím. Já vidím slony. Slony kradou popelnice. A tady všude jsou ústřice. Celý svět bude zahalený ústřicemi. To je hrozné. Není vám dobře, pánové? Vůbec ne. Není dobré. Co pak se nám asi stalo? To mé ústřice, všude jsou samé ústřice, to není dobré. Sloni. Celý svět bude sloni. Ústřicemi. Bože, po nás ten člověk. To pak jsme spapali nebo vybumbali. To bude asi ta včerejší bramboračka. No bramboračka to asi nebude. Co pak jste vybumbali? Ale to bude, to budou ty houby v té bramboračce. Ne? Bože. Žádný brambory ani houby. Kdo jste, člověče? Ty mě nepoznáváš, holmesi. Takhle z očí do očí jsme si poprvé. Nejste ten velitel těch ústřic tady. Bože. A vzpomínám si, tyto boty jsem viděl někde. Otisky někde u královského paláce. Správně. Tam jsem zabil zahradníka. Zabil zahradníka. Ano. A co vám ten člověk udělal, pro boha? No, jdu si normálně pro šperk a on se na mě vytasí s hrabičkama. Tak co jsem měl dělat? To není možné. Bože, to jsou muka, člověče. Už to ukončete. Nemohl jsem si nechat ujít tuto situaci. Sherlocku, já jsem Morkéz a zabil jsem tě. Vem si to sebou do hrobu, tuto vzpomínku. Sladka. Já jdu jen tak kolem. Sherlocku, co se to děje? To je, jsem rád, inspektore, že jste přišel právě včas. Přesně jak jste chtěl. Ano, přesně tak jsem chtěl. Já tady vlastně ani nejsem, já bych šel. Víte, koho tu máme před sebou? Postujte, pane. Je to... Nevím, neznám ho. Vrah, lupič a násilník. To není žádná pravda. Juan Dejo Morquez. Ne, já jsem náhodný kolendoucí. Zůstaňte stát. Máte? Já jsem nic neudělal, já jdu.
právě se pokusil otrávit zde mě a přítele Ocna. To není žádná pravda, to je tvrzení proti tvrzení. Máte pro toto tvrzení nějaké důkazy, pane doktore? Nemají, já bych šel. Samozřejmě, jaké důkazy chcete? No nejlepší je přímý důkaz. Žádný důkazy nejsou, přímý já jdu. Důkaz je takový, například takový svědek. Potisk prstů nestačí, no, ale pokud chcete svědka... Puste mě, člověče. Dám vám svědka. Kolik tak svědků byste potřeboval? No čím víc. Nemá svědky, tvrzení proti tvrzení, já jdu. Čím víc svědků, tím lépe. Stačilo by vám... více než 2000 světů. Haha, kde byste je vzali? Na skvělenou. Na skvělenou. Pojďte, přátelé. A šlaka, jsem lopen, jsem lopen, jsem lopen, S dovolením provedu zadržení. A proč? Proč? Pane Dejo Markezi, prosím vás, ještě mu dejte trošku, nějak se spolu. Stačí! Stav! Dejo Markezi, zatýkám vás pro důvodné podezření. Já ho nezabil! Z pokusu o vraždy Sherlocka Holmesa a Johna Watsona a pro další zločiny, které vám přišijeme hned, jak se dostaneme. Já ho nezabil! Přeco, pojďte. Stávajte. Jste nadšený. Morkézi, myslel jste si, že mě překytlačíte? Sherlocku dostal jste! Myslíš si, že se nechám napálit na takovou průhlednou léčku, jako je otrávená zemlí? Věděte někdo jde. Mám taky kousek. Cože? Ale jít, jděte! Sherlocku! Morkéz bude jistě překvapen, ukáže celému techniku, jakou se... Bakáš vám nevezme ten obušek. Eli, hlídej ho tam zezadu, jo? Pozor! Půjč mi pro jistotu. Přátelé, obušek, chcete vidět, kdyby se cestou vzpouzel. Jak se to stalo, že tu s Johnem Watsonem stojíme živý a zdravý? Ano! Ano! Mě to zajímalo. Tata Brandy je skutečně otrávena. Morkéz tam dal jistě hromadu jedu. O tom se přesvědčíme při chemickém rozboru. Ale já jsem tohleto očekával. A proto jsem se na tuto příležitost náležitě připravil. Voila. Zde je moje anglická brandy z mé placatky. Dovolíte? Tímto způsobem. Já bych si ještě nalil. Jsme si nalévali. Proto to trvalo tak. A je to stará, dobrá anglická whisky. Brandy. Mohu předvést. Rád předvádí. A rád. Jabloní... Informace. Pane doktore, máme dávat dohromady informace i od královny, nebo od služebny? V podstatě za celý tábor. Za celý tábor. Takže já mám pocit, že jste i v dopisech něco našli. Něco bylo v dopisech, něco říkal zahraní. A na to budeš psát, prosím. Říkal pod... A máte to někde poznačené? Já mám čas. Pod seberte všechno, co máte k dispozici. Nechytám! Koho se nechci účastnit? Já? Spadne to asi. Můžeš.
Ježišmarie. Já? Můžeš. A. Dobrý. K tomu, aby se jsme detekovali jed, tak se používají dvě látky. Jednak látka, která se označuje jako indikátor, to znamená, ta označí, jestli látka skutečně jedovatá je, anebo není. A druhá látka je činidlo, kterým chemickou reakcí, tak jak silná ta chemická reakce je, tak si ověřím, jak silný byl ten jed. Emo! Pozor, moc mi to nebrzdí! Potřebujete chytnout! No, krát! Kamarádi, přátelé! Grexne! Moje Géze, už máme v base. Povedli jsme výslech. Mně osobně je úplně všechno jasné. Lestra, trošku tápá, on je takový trošku pomalejší. Myslím, že teďka míří někam na krtiny, že tam něco najde. Všechno já. A já jsem vám něco přines. Mocno. Toto jsme fyzickým týráním dostali z Morkéze. Co vněte, děcka, ať vidí všichni? Mně je to úplně jasné. Je to nějaká zatrolená mapa. Dělal jsem si kopii. A ano, párkrát jsem to tam nakopíroval, protože jsem viděl, kolik vás jak psů. Tak abyste se u toho nepoprali. Slyšel jsem, jak jste toho Morkéze zmordovali. Tak aby to nedošlo ještě něco podobného. Takže vám předávám mapy. Myslím, že byste to mohli mít vyřešené stejně rychle jako já. Můžem? Já? Pouštím. Můžeš? Co ještě nebylo? Já jsem se dívala. To se uvázal u fortovny. No to jsem už dávno říkala. Co tam je? Nebylo možné. Bylo tam. To je to stíleč. Můžeš? Můžeš? Vyda, brzdím. S klidem říci, že tento ročník patří mezi ty nejlepší. Však já vím. Právě se vracím ze svého letního sídla a hned při příchodu do paláce mě zastihla zpráva od inspektora Lestráda, že můj šperk byl nalezen. Ano. Nemohla být lepší zpráva dnešní dne. Také mě samozřejmě vysvětlil mě, jak se vše odehrálo a kdo za to všechno může. A že jsem moc ráda, že ten padouch Morkéz, ta proradná služebná, jsou ve vězení. Ale možná by se vám hodila i mapa. Máme mapu. A myslíte, že mapa, kterou máte, vám stačí? Ne. Nemáme ji celou, máme jenom část. Já tady pro vás. Já vám ukážu. Pěkná taška. Pro vás mám. Tyjo, to je hezká. To je na malo. Vy jste malovala. Vy umalovala. Je to karé. Mám pro vás mapu, která vás pokladu nejen dovede, ale zároveň je to jakýsi vstup, abyste se k pokladu vůbec dostali. Můžem to minout. To je docela daleko. Máš to značený, tady pozelené a tady zase to kleci prostě zkasil nic. Toto nemusíš trefit. To nemáš tam vůbec polouce. Nic. Kolem pole, když půjdeme kolem pole polouce, tak tam dojdeme. Hele, víte, kdybych si udělal tohle. Máme teda návrh. Jedna cesta je takhle a druhá cesta kratší je tato, ale domluvíme se s podílama, co oni že tohle my nemusíme trefit. To ono to není jak... Zavolejte si toho psa, jo? Emo! Ke mně! Emino! Pojď ke mně. Kdyby něco obětovat papu. Petra Konouš. Moderní doba.
Ty krakany jsme byli. Pohledáte cizáci, tady nemáte co dělat. Jste na území královské fortovny. Sem smí jenom ty, kteří mají příkaz od královny. Tak to můžeme. Nemůžu sem nikoho jiného pustit. Tak tam dejte tu matadu. Tady dojíc máme podpis. Máme to schválené. To máši. Tak, stůjte. Říkám, že tady nemáte co dělat. Pokud máte příkaz od královny, ukázat. No právě v případě mě nespívá nic jiného, než vás pustit. Prosím, čau mě uvěděli tady z toho půlničku na dříví. Prosím, se chováme. Vydáme toho půlničku. Všechno mluví sem. Co to je toto? Louka. A co je toto tady, toto? To je tam, jsme se tam už šli koukup, tam nic není. Počkej. Tam? A nebo zatím? Vedle toho? Nebude to zatím? Zatím? Máš tu nějakou to? Je tady návrh, že by to mohlo být zatím. Tak já to budu já. Tak jsi na uhy, tam máš tam místa nemáme teda. Sherlock je sice uší, ale já jsem na to trošku širší. Nejse. Takže mě budete muset dělat výstavu. Beru. Běžte pryč. Nikdo nejde za námi. Nikdo. Kodítku. Katko. Měl bys jít na bok, aby ostatní viděli. Může zde být nějaký nástražný systém. Katko. Dozadu, pojďte víc dozadu. Výstav, chodu. Já tam nejsem. My nevidíme. Ne, jdi dozadu. Všichni trošku dozadu. Všichni, ať mějte ruch, ať vidíte, ne? Dozadu. Katko. Promiňte. Kodítku, já nevidím, chápete může, to? Může, já točím. Michale! Tam. Oni taky jsou tam. Ne, dozadu. Michale, nahoře. Všichni jdou aspoň 3 kroky. Dozadu. Děcka, vluky, všichni 3 kroky dozadu. Michale, kam jdeš? Honzo. Já tam nejdu. No, tady v boku už tam to já rovnou. Ale nikdo tam nejde. Nikdo tam nejde. Jo, tak ale... Příteli, stálo to za to. Stálo to za to. Děkuji vám za spolupráci. Tohle to je tedy cíl naší cesty. Takový to případ, to, tak to by stálo za znám, to za znamenání. Sherlocku, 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 potřeba sem pustit 2, 3, 4 a počkat na ostatní, já budu hlídat zde. Nešahat na nic. Nešahat na nic. Královně nemůžu šperku. A to tam je nějaký čudík. Můžeš zkušit. Máš vloke na vlasech, jo? Co je jako tam v tom? Tohle je svíčka. Martina, ale oni jsou cibíří. Brze. Pokladláte? Oni se tam prohlíčí, jenom se. Pokladláte? Oni se tam jenom. Jste tam další. Co to je? Říká se. Yeah. Yeah. Fustí. Fuzzy, yeah. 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 Co já říkám, říkám yeah. Fuzzy. Yeah. Otevře se to nebo se to zavrchá zavřené? To oni poznali, že se to bude. To se nedá. Srdíčko, už mi jdeme to přišlo. Michal nepřišel. Můžeš jako svým svatcem. Nádhera, nádhera. Hustý. Nádhera. Dobře. Dobře. Hustota. Hustý. Tam bylo hezké, tam. Povezeme! Už to nesou, pozor! Já si sadu na to. Nech to takhle na bok. Královně poklad. Jo, to se má hodně. Co? Se na mě. Vezle, banda! A ještě tam přibyl dvě železné jamena. Dva železné. A na to se vzal. Hezky táhli dolů.
zůstaňte prosím stát, ano? Já už chci jenom já. Malý dopředu. Sednout první řada. Takže myslíte, že bychom se teda mohli podělit, že bych vám mohla teda dát část toho pokladu? Splnili jste všechno? Dobře, takže já bych poprosila Sherlocka, jestli by mi odepnul náhrdelník. Dobrá práce, Sherlocku. Není to jak přecvikávání. Opatrně, opatrně, prosím. To vzácné. Opatrně? Na trému, třepou se mu ruce, taková pocti se mu dostalo. Tak. A zkusíme truhlu s pokladem otevřít. Myslím, že klíč máme, takže nám nic nebrání k otevření pokladu. A každý si můžete vzít 6 takovýchto drahokamů. Tak prosím, můžeš první přistoupit a vyber. A pozor na hady. Všechny. Ani že? Ty zlaté si můžete taky vzít, tak si i ty zlaté si můžete nabrat trošičku, tak asi 10, tak rukou. Nepočítat si zlaté. 10 zlatých a 6 modrých. Zlaté nepočítat. To jsou nějaký gentlemani, který by pustili ty nejmenší dopředu. Já jsem pustil. Víťo, Eliško, Eliško, počkej. Víťo, to jsem mojí. A co? Pojď tam nový, počkej. Přátelé. Dnes máme před sebou závěrečný nástup. Vaše škola již končí. Všichni jste na důkaz zvládnutí vašich detektivních znalostí jste získali na tričko odznak královny na rameno. Jak jste měli možnost, tak tento ročník detektivů byl mimořádný v tom, že jste se nezabývali takovými těmi případy s těmi zabitými prodavači pic a podobně, ale že jste se zabývali skutečným případem, kdy jsme řešili skutečný reálné trestné činy, které zasahovaly dokonce až do královských kruhů. A měli jste možnost se setkat s nejenom s námi, podřelými likvidátory trestných činů, ale také se zkušenými inspektory Lestrádem a Gregsonem. A pravda. Jak to dopadlo, bych vám mohl přečíst dnešních novin, ale bohužel jsem si to nevzal sebou. Nicméně v novinách bylo napsáno něco v tom smyslu, palcové titulky, inspektor Gregson zatknul Morkéze za drobné pomoci soukromých detektivů Sherlocka Holmesa a Johna Watsona a nepatrného přispění inspektora Lestráda, kteří pokud dosáhnou
takový schopnosti, jako má inspektor Gregson, stanou se důstojnou oporou Scotland Yard. No tak to vidíte. Takhle to s našimi případy obvykle končí. Noviny lžou. Noviny lžou, ano. Já to tvrdím. Ano, pořád. Takový bulvary My víme sami, že k dopadení Morkéze jsme přispěli pouze my. My. Vy. Ano, já. Nebuďme neskromní. A pochopitelně také můj nepřekonatelný mozek. Co se týče odměny od královny, tak se nám podařilo získat truhlu s pokladem. Musím vyzdvihnout na místě pokladu, na místě ukrytí pokladu, aktivitu prvního úspěšného hledače, kterým byl Honza, tady z družstva Sherlocků. Který jako první odhalil to místo, kde se to ukrývá. Další věci, které patří vlastně k tomu poděkování za účast vás na naší škole detektivů, bude přívěsek na památku, který máme pro vás přichystaný s otiskem prstů. Ještě jedna technická poznámka k tomu pokladu. Pokud máte ještě jídlo z toho pokladu, schovejte si ho do těch krabiček, tak jak jste zvyklí, nenechávejte si to ve stanu. Ty krabičky si můžete zítra s těmi zbytky odvést. Pořadí oddílu. Jistě vás to zajímá, já nevím, jestli si všichni všimli, ale chtěl bych říct, že všichni oddíly odvedly ohromné úsilí a jsem na všechny z vás velmi, velmi pyšný, že jsem vás mohl vyučovat. A rozdíly byly velmi malé. Přesto na čtvrtém místě skončili stopaři 103 bodů. Na třetím místě skončil tým Big Benů. Teď to bylo velmi vyrovnané, protože první dva týmy od sebe dělil jeden jediný pouhý bod. Na druhém místě skončili Sherlocky 113 bodů. A vítězný tým jsou Vočka 114 bodů. A nyní zlatý hřeb, nebo ještě ne nyní? A nyní pomalu přijde zlatý hřeb dnešního nástupu. A nyní pomalu přichází pomalu zlatý hřeb. A to je hlavní cena pro vítězný oddíl. Pochlebovat, tak se třeba s váma rozdělí. Máte toho moc. Adame, Adame, za
Všechny pozveme. My vás všechny zveme! Hurá! A potom volá bezradný skotandrák mnoho nocí a dnů. Čeroku zapal silu a začí na horosle hrát. A zláhy v záhadej půl budoucí čtenáři zná. Ať se mým doktorem od sven postupěte se dej. Balíme!